Zdravím vás, milí posluchači, a vítám vás u dalšího příspěvku od Hindustan Times. Použila Ukrajina zbraně NATO k zabíjení civilistů v Doněcku? Houfnice a rakety dodané NATO mířily na civilní oblasti, tvrdí Rusko. Další obvinění Kyjeva z krutosti po vyvraždění vlastních vojáků odhaleno. Ukrajina, která obvinila Rusko z válečných zločinů, je nyní sama na lavici obžalovaných. Ruský vyšetřovací výbor v Doněcku obvinil ukrajinské jednotky z použití munice dodané NATO k zabíjení civilistů ve městě. Ukrajina na lavici obžalovaných kvůli válečným zločinům. Ve čtvrtek 6. dubna bylo při dělostřeleckých útocích na obytné oblasti v Donbasu zabito přes tucet civilistů. Kyjevské síly použily houfnice a raketomaty dodané NATO ve dvou útocích na civilisty v Doněcku. Při útoku na parkoviště v Kalininské čtvrti Doněcka bylo zabito 9 civilistů a 7 jich bylo zraněno. Po hledání místa činu jeden z ruských vyšetřovatelů uvedl, že krve prolití bylo způsobeno salvou z vícenásobného raketového odpalovacího systému, pravděpodobně HIMARSu. Další dělostřelecký útok s použitím houfnic dodaných NATO byl zaměřen na autobusové nádraží v Lišičansku. Při útoku ukrajinských jednotek byli zabiti 3 civilisté, jeden byl zraněn a byl poškozen osobní autobus. Pro RT Report říká ruský vyšetřovací výbor v Doněcku. Tato obvinění přichází jen den poté, co Vladimír Putin označil Kyjev za cynický a krutý. Ruský prezident prohlásil, že Ukrajina zabíjí své vlastní vojáky na bojišti. Odborníci v Rusku tu považují za projev frustrace poté, co Kyjev čel opakovaným neúspěchům. Ukrajina ztratila pozice ve většině částí Doněcka, včetně ostře bojovaného Bachmutu. Ruské síly se údajně brzy zmocní centra Bachmutu. Navzdory veškeré západní pomoci se Kyjevu nepodařilo vrátit na bojiště. Na západě se začaly ozývat hlasy, které se zasazují o mírovou situaci na místě.